podáš mi tu knížku? Skvělý, díky. Díky. Co to čteš? A hnala ho touha jí znovu spatřit. Miluju tyhle ty laciný romány, to napíše každý. Jo, už to vidím. Co ty bys třeba napsal? Bartoloměj Novosad, cestovatel a světoběžník. Tak poslouchej, představ si, ocitneš se v rukou ruské mafie. Kdo tě zachrání? Bartoloměj Novosad, držitel černého pásku v Muay Thai, Krav Maga, Mosado, filipínské kali. A jezení parku na čas. Mezi oči. Na to by přišel jenom genius, nemyslíš? A nebo ty, můj hrdina.